Joint. Takže já vás opět srdečně vítám v mém kanálku. Teďka, jak jsem vlastně natáčel ty videa venku, tak jsem pak musel ukončit, protože jsme si pak šli pokecat s kamarádem na lavičku. To víte, dali jsem si blečko pívko. A teďka bych chtěl v tomhle videjku vlastně vám fanouškům říci, že teďka za chvilku vlastně budu obědvat Hovězí gulášek a vlastně bude to velkolepá akce. Meginko, co bys si k tomu řekla klasicky? To je takový bejlovský humor, že jo, jak on tam vždycky upozorňuje toho svýho Rockyho. Takže to je určitě takovej věc, o který já bych se rád tady jako pobavil, jo. Já bych se tady rád pobavil o věcech, který vlastně přinášejí ovoce. Ovoce samozřejmě myslím jako metaforistický způsob věci. Sorry, musel jsem si dát čouda z cíga, ještě jednou si dám. A mohu pokračovat v mé velice smysluplné komunikaci. Jo, v tomhle videu bude více než způsobivých faktů, který třeba budou představovat různé věci, jako jsou třeba zelený způsoby zelených věcích, jako jsou třeba zelená malířská barva jménem Primalex. Určitě v obi můžete zakoupit Primalex, protože není nic lepšího, než mít zelený křiklavý pokoj. To je určitě úctihodný fakt, který přináší lidem všelijaké věcné věci, které vlastně tady jsou věci. Dneska se můžete těšit, bude video, v kterém budu cvičit. Respektive přesně nácvik obrany s nožem, nebo prostě bude to spíš takový nácvik stínového boje s nožem, jako je stínový box, který jsem dělal před 20 let, tak jsem pak dělal i vlastně stínovou vojenskou sebeobranu. A Kraftmagu, tak si dneska probereme pár věcí, jak se ubránit před nožem a hlavně jak nožem bodnout a ukázat to, že stejně jako při boxu se dá stínovat, tak se dá stínovat i s různými noži. Mám tady sebou 3 nože, mám tady motýlka, mám tady dýčku, ne dýku, ale mám tady takovou tu dýčku. Potom mám tady malinký výstřelováček, takže určitě pak uděláme nějaký nácvik. A bude to, si myslím, velice velkolepé. Chci jenom upozornit, že nebudu dělat triky s motýlkem, to možná v jiném videu, ale mě se tam povolil šroubek, takže s motýlkem budu ukazovat pouze bodný útok. Protože ne ten sečnobodný, ten trikový, ale prostě ten bodný dýkový útok, vlastně vojenský útok s nožem, jak to tak jako je. A tak to vlastně na tom světě funguje. A to, jestli to natočit dneska nebo zítra, to se uvidí, to zcela ví, jo, ale určitě je tady důležitý ještě říct, nakonec i na začátek, že třeba i nějaký kopy vám ukážu, jo, nebo všelijaký jiný věci. Jo, ale může to fakt být velkolepá akce, taky nemusí, záleží na úhlu pohledu, je to samozřejmě věc názoru fanoušků. Určitě napište nějaký komentář, sedte na lajky a dávejte odběr.